Yippee-yay-yay, zmrzlina! Vy jste to pasli! Vy nejste to pasli? Takže pojďme, zkusíme jednu nohu dát sem. Sem pokrčit v koleni. A zkusíme přenést váhu na tu nohu. Tu druhou nohu dáme sem. Na ní ale musíme zůstat. Že jsem zvědavej na blbý keci. Jako moje? A čí asi? To takové! Predstější musíš být. Já zmrzlinu mám rád, chodím často prodávat. V tom krámě jsme vždycky ty a já. Máme tam Míšu, máme tam i ledňáčky, máme tam taky nějaký zmrzliny. Vy jste tanečník! Tak pojďme k věci, pojďme. Pojďme k věci, pojďme, sedneme si. Posaďte se. Je možný, že jsem se náhodou omylem odstnul v nějakým striptease baru? A buď po opici. Nevím, či to používáte na, v Čechách, po opici. Používáme ale míň. Jo, co se děje? Podepisujem smlouvu, ne? Já vím, ale... Dejte mi pero do ruky! Dejte mi pero do ruky, já to okamžitě podepíšu. Včera jsem si k večeři objednal 5 žab a byly poměrně chutné. No, strašně dlouho tady budem. Řekni mu to! Tak musím vás říct, že letos jsem to opravdu nečekal. Ty vole, taková rada to snad nebyla, ne? Klid, vole? Co je, vole? No, já měl ty 4 r***y a... Mě to uklidně, vole, ne? Mě to úplně... Ne, něco jsem se vás ptal? A na co? Kdo to má vědět? A kdo má co vědět? Kdo má vědět, kdo co? Jsme chodili spolu na pivo. Já si nejsem jistý, že jsme spolu chodili na pivo. Já jsem nikdy nepil, ale možná jsem se někdy něco dál, ale... Ty si to vážně nepamatuješ? Něco si pamatuju, ale... A máš u sebe občanku? Jo, co mi tak nevádu. Aby odrůká drát, má. A díkuji, rohle. To, že jsem trpaslík, tak válem, co? A nejseš ty náhodou Franta z Poděbrad? A nejseš ty náhodou nebe? Já... Pojď. Komu říkáš, že chodí do fitka, vole? Komu říkáš, že chodí do fitka, vole? Co je? Neblbně? Komu říkáš, že chodí do fitka, vole? Neblbně, já se to nemyslel vůbec osobně, ne? Říkám, nesem mě, vole, sunej si brýle, hovado, vole. Počkej, proč? Sunej si brýle, ti říkám, no ti z nich udělám množiny, vole, sunej si brýle. Dobrej, a teď já se nasadil. Ty si ty brýle, vole, sunej si ty brýle, vole. Franta? No jasně, že Franta, no. Opravdu jsi Franta? Máš nějaký průkaz u sebe nebo něco? Co? Zmrzenu je. Pero do ruky, já to okamžitě podepíšu. Včera jsem si k večeři objednal 5 žab. A byly poměrně chutné. No, strašně dlouho tady budem. Řekni mu to! Tak musím vás říct, že letos jsem to opravdu nečekal. Ty vole, taková rada to snad nebyla, ne? Klid, vole? Co je, vole? No, já měl ty 4 r***y a... Mě to uklidně, vole, ne? Mě to úplně... Ne, něco jsem se vás ptal? A na co? Kdo to má vědět? A
kdo má co vědět? Kdo má vědět, kdo co? Jsme chodili spolu na pivo. Já si nejsem jistý, že jsme spolu chodili na pivo. Já jsem nikdy nepil, ale možná jsem se někdy něco dál, ale... Ty si to vážně nepamatuješ? Něco si pamatuju, ale... A máš u sebe občanku? Jo, co mi tak nevádu. A byli odrůká drát, má. A díkuji, rozumím. Na to, že jsem trpaslík, tak válem, co? A nejseš ty náhodou Franta z Poděbrad? A nejseš ty náhodou... Řekni mu to! Tak musím vás říct, že letos jsem to opravdu nečekal. Ty vole, taková rada to snad nebyla, ne? Klid, vole? Co je, vole? No, já měl ty čtyři r***y a... Mě to uklidně, vole, ne? Mě to úplně... Ne, co jsem se vás ptal? A na co? Kdo to má vědět? A kdo má co vědět? Kdo má vědět, kdo co? Jsme chodili spolu na pivo. Já si nejsem jistý, že jsme spolu chodili na pivo. Já jsem nikdy nepil, ale možná jsem se někdy něco dál, ale... Ty si to vážně nepamatuješ? Něco si pamatuju, ale... A máš u sebe občanku? Jo, co mi tak nevádu. A byli odrůká drát, má. A díkuji, rozumím. A to, že jsem trpaslík, tak válem, co? A nejseš ty náhodou Franta z Poděbrad? A nejseš ty náhodou nebe? Já... Pojď. Komu říkáš, že chodí do fitka, vole? Komu říkáš, že chodí do fitka, vole? Co je, neblbně? Komu říkáš, že chodí do fitka, vole? Neblbně, já se to nemyslel vůbec osobně, ne? Říkám, nesem mě, vole, sunej si brýle, hovado, vole. Počkej, proč? Sunej si brýle, ti říkám, no ti z nich udělám množiny, vole, sunej si brýle. Dobrej, a teď já se nasadil. Dej si ty brýle, vole, sunej si ty brýle, vole. Pí, já je!